Takže mezi těma fotkama je přibližně rok a tři čtvrtě s tím, že nárůst čistý svalový hmoty je kolem 10 kg. Tak čus lidi, dneska si uděláme rozbor jednoho ožehavého tématu poslední doby, což je užívání hormonální podpory u MMA zápasníků, který včera samozřejmě není nějak regulovaný, tím pádem nikdo nikoho netestuje. Není to jako v UFC, kde vlastně USADA dělá pravidelný namátkový kontroly všech zápasníků a tím dokáže eliminovat většinu použití anabolicko-androgenních steroidů a dalších vlastně podpůrných prostředků, jako je třeba EPO, na což byl vlastně pozitivně testovaný TJ Dillashaw. A záměrně říkám většinu, protože to rozhodně není a nemůže být 100%, protože jsou dostupné určitý postupy, které dokážou ať už manipulovat vlastně s látkama, které mají třeba krátký half-life, a tím právě akutně vlastně přidat drive, agresi, což je právě tady v tom sportu naprosto chtěná věc. A nebo tam klidně může být využití derivátů, jejich struktura je nějakým způsobem vlastně upravená a tím pádem nemusí být vlastně dohledatelný na tom momentálním listu těch zakázaných látek. A dneska se každopádně pobavíme o hvězdě domácí scény, a to je Patrick Kincel, který vlastně čerstvě obhájil titul ve střední váze proti Carlosovi Vemlovi. Uděláme si analýzu jeho formy a řeknu vám, jaký je můj názor na to, jestli vlastně Patrick je nebo není na hormonech. Prvně si tady ukážeme fotku Patrika, která je vlastně rok a tři čtvrtě stará. Je to ze 4. září 2021, to byl vlastně titulový zápas 77 kg v KSV. Tohle to je veřejné vážení, takže už proběhlo zavodnění, doplnění sacharidů, takže víceméně skoro maximální naplnění vlastně glykogenových zásob. Vidíme tady viditelné břišáky, takže určitě pod 10% tuku. Vidíme minimální separaci konkrétně třeba na bicepsech. Vidíme celkem propadlý a ne nějak dominantní trapézy. Takže budeme předpokládat, že tady na té fotce má kolem 85 kg a někde mezi 9 až 10% podkožního tuku, bych řekl. A tady máme fotku ze včera, z veřejného vážení z tituláku do těch 84 kg. Patrik tady na tom vážení měl někde mezi 94 až 95 kg a ještě záměrně zatěžoval vlastně váhu tou taškou, kterou si tam dal před sebe, aby nikdo přesně neviděl, kolik vlastně kilo má. Jo, takže mezi těma fotkama je přibližně rok a tři čtvrtě s tím, že nárůst čistý svalový hmoty je kolem 10 kg. Jo? Možná dokonce přes, protože tady na té fotce má rozhodně nižší procento tuku než před tím titulákem v KSV. Jo? Typoval bych někde mezi 6-8%. Takže pojďme si položit otázku. Je reálný za rok a 7 měsíců nabrat 10 kg čistý svalový hmoty bez použití anabolických steroidů? Myslím si, že většina z vás si tady na tu otázku dokáže odpovědět sami. Pokud vezmu v potaz to, že pokud jsem trénovaný jedinec, to znamená trénuji několik let silově, už jsem se dávno dostal vlastně přes ten standardní začátečnický abnormální náběr svalů, který u netrénovaného jedince může být opravdu rapidní. Takže řekněme, že Patrik trénuje silově třeba 15 let, s tím, že jeho váha a muskulatura byla předtím prakticky totožná, nějak zásadně se neměnila. Takže pokud jsem trénovaný člověk, tak třeba řekněme náběr čistý svalový tkáně okolo 200 gramů za měsíc, řekněme, může být reálný. Na což by nám tady v tom vlastně kontextu vycházelo na potenciální náběr 3,8 kg za ten rok a 7 měsíců. Jo? S tím, že počítáme hypotetickou situaci, že jsem celou dobu nějakým kalorickým nadbytku a trénuju primárně víceméně pouze silově, abych tady toho nárůstu vlastně mohl docílit. A jak víme, Patrik během té doby vlastně prošel dvouma zápasama, jeden byl vlastně s Pirátem a druhý byl s Lohorem, což znamená, že minimálně 4 měsíce celkově, vlastně z toho celkového času, strávil vlastně v nějaký kalorický restrikci. Pokud bereme, že měl vlastně pouze 2 měsíce na tu přípravu na každý ten zápas. S tím, že vlastně výdej skrz ty kardiotréninky je opravdu obrovský. Jo? Což znamená, že když si to od sebe odečteme, tak máme rok a 3 měsíce,
za který měl vlastně nabrat 10 kilo čistý skvalový tkáně. Což si myslím, že pro takhle trénovaného jedince s vysokým množstvím kardia je naturálně naprosto nereálná věc. To je můj názor. A nehledně na to, že vlastně 99% lidí, kteří nemají top 1% kulturistické genetiky, jsou schopní za život při sofistikovaném programu nabrat maximálně třeba 20 kilo svalu. Takže všechno má svoje limity, hraje tady roli vlastně myostatin, který nás už vlastně jakoby dál nepustí. Jo? A další faktory samozřejmě. A Patrik nám tady nabral plus minus 10 kilo čistý vlastně svalový tkáně za rok a 7 měsíců. Takže asi tak, udělejte si o tom obrázek jako každý z vás. A ještě vám tady ukážu jednu fotku, tohle to je vlastně po zápase. Podívejte se na to, jakým způsobem se mu vlastně změnili, a ramen, změnili vlastně trapézy a ramena oproti té fotce předtím. Jo, říkám to záměrně, protože vlastně v trapézách a v ramenou je opravdu vysoký procento vlastně androgenních receptorů a je to jedna vlastně z prvních, je to jeden z prvních viditelných signálů toho, že je někdo na vyšší než standardní hladině androgenu. Jo, nehledě na to, že když se podíváme na tu tvrdost a tu separaci té celkové muskulatury, tak je opravdu diametrálně odlišná od toho, jak Patrik vlastně vypadal v těch zápasech předtím. Dle mýho názoru se dá předpokládat, že klidně může být na nějakým štědřejším TRT, to znamená někde mezi 150 až 200 mg testosteronu týdně, a vzhledem k té tvrdosti svalů bych se nedivil, že před tím zápasem byl použitý nějaký DHT derivát na nějaký akutní zvýšení vlastně sympatického driveu, akutní zvýšení síly a agrese. Jo, třeba skrz nějakou nižší dávku, třeba halotestinu, který vlastně v kontextu MMA má dlouhodobou historii a používal se dlouhodobě a pořád se používá samozřejmě. Jo, takže tohle je všechno pro tohleto video, klidně můžete dávat do komentářů, a co si o tom myslíte vy. Každopádně, pokud vás zajímá podobný obsah ohledně hormonů, ohledně výživy a dalších látek, tak mi dejte odběr a mějte se. Čau.